Dobré odpoledne. Good afternoon. Firstly, I'm sorry for those who don't speak Czech, but the Czech language is somehow closer to my heart, so I'm going to use it. But I believe ladies over there are doing excellent job, so you will not miss anything. Jsem tady jako zástupce kampaně Špatný vtip, budu mluvit o investičních arbitrážích, což je téma, které tady nepochybně dneska již mnohokrát zaznělo. Zaměřím se na ně především v kontextu z zemí střední a východní Evropy a v kontextu připravované dohody TTIP. Investiční arbitráže, nebo také jinak ISDS, respektive ISDS, Investor State Dispute Settlement, je jedním z nejkontroverznějších témat v kontextu TTIP. Zajímavé je, že trochu jinak vypadá ta debata v zemích střední a východní Evropy a trochu jinak v západní polovině Evropy. A v tom našem regionu se ta debata více zaměřuje na naše negativní zkušenosti, protože podobné dohody již většinou máme 2 desetiletí nebo déle. Je tady mnoho případů, jak jsme viděli u předřečníků. Naopak státy západní Evropy nemají tuhle bezprostřední zkušenost, nemají bilaterální investiční dohody se Spojenými státy. Bilaterální investiční dohody, které mají, také mají ze státy, které jsou většinou chudší, slabší, tahají za kratší stranu provazu, spíše tam ty investice přitékají, než by naopak investoři pocházeli z těchto států. Takže zatímco u nás ten odpor často je založen na tom, že nechceme pokračovat v něčem, co se nám nevyplácí a s čím máme špatnou zkušenost. Pro Němce, pro Brity je to spíš taková pobuřující novota, že by naraz vznikly takové tribunály, investoři by dostali taková privilegovaná práva, skrze které by žalovali jejich státy. Ústřední myšlenka těch investičních arbitráží, proč vůbec se s nimi někdy přišlo, je, že nelze důvěřovat národním soudům, že nezávisle a neutrálně posoudí nárok vůči státu. Vůči státu, jehož jsou fakticky součástí, jehož jsou jednou ze složek moci. První takováhle klauzule v bilaterální investiční dohodě byla v 50. letech ve smlouvě mezi západním Německem a Pákistánem. Od té doby se tyto smlouvy šířily, většinou právě ve vztahu jedna smluvní strana, bohatý západní stát, druhá strana, spíše rozvojová země, kde nebyla důvěra v tu justici, kde nebyla důvěra v to, že nenastane převrat, že nenajde k masivnímu znárodňování. Ostatně právě přímé znárodňování bylo jednou z největších obav v počátcích právě těchto klauzulí investičních arbitráží, těchto bilaterálních investičních dohod. Oproti tomu dnes k přímému vyvlastnění fakticky nedochází. Naopak se etabloval takový právní konstrukt nepřímého vyvlastnění, který říká, že do vlastnických práv bylo zasaženo nějak jinak než přímým vyvlastněním, například tak, že se změnila regulace, že naráz je těžší využívat ta vlastnická práva, že naráz je těžší využívat zisku. Investiční arbitráže představují takový hybridní kvazisoudní systém. Ta hybridnost je v tom, že ta jejich jurisdikce nebo arbitrabilita je založena mezinárodní smlouvou mezi státy. Například takovou mezinárodní smlouvou, kterou má Česká republika se Spojenými státy americkými. Je to smlouva z roku 1991, v té době uzavřená ještě Československou federativní republikou. Ovšem, tu pravomoc rozhodovat mají v zásadě soukromé osoby nebo takové soukromé kvazitribunály a rozhodují o žalobách soukromých subjektů, většinou korporací, proti státu. Takže ta hybridnost je tam opravdu poměrně komplikovaná a co je důležité podtrhnout, je to mimo standardní soudní systém. Je to mimo národní soudní systémy, ale zároveň se nejedná ani o stabilizovaný systém, který bychom mohli přirovnat třeba k Mezinárodnímu soudnímu dvoru při OSN nebo Mezinárodnímu trestnímu tribunálu. Podnětem k zahájení arbitráže je žaloba investora na stát, že nějakým způsobem bylo zasaženo do jeho práv, že přišel o nějaký možný zisk. Měli bychom se asi pozastavit právě u toho, kdo je investor.
Investorem je nějaká zahraniční osoba, která nějakým způsobem investovala peníze v daném státě. Problém je, že je to zneužíváno masivně. Myslím, že ty příklady už tady dnes také byly zmíněny, že se založí nějaké prázdné firmy, které sídlí v poštovní schránce na Kypru nebo v Holandsku. Je s tím způsobem až paradoxní, že vlastně například české firmy jsou motivovány k tomu, aby měly sídla na Kypru nebo v Holandsku, protože jim to dává speciální práva, které by jako čeští podnikatelé vůči českému státu neměli. Zároveň se jedná pouze o jednosměrnou ulici, bych řekl. Žalovat může pouze investor stát, naopak skrze tento mechanismus nemůže stát nic požadovat, žádnou náhradu na investorovi. Samozřejmě, nebo bohužel, takovýhle mechanismus je také zavřený pro české podnikatele a de facto je uzavřený i pro malé a střední zahraniční podnikatele, protože průměrné náklady, soudní výlohy a náklady na právní zastoupení v jednom případu jsou 8 milionů dolarů. Takže je to opravdu pro největší korporace, pro nadnárodní korporace. Není to pro instalatérskou firmu z Pittsburghu, která by měla nějaký nárok. Ty případy, dá se říci, že ti arbitři, ti rozhodci, kteří rozhodují o těchto žalobách, mají tendenci rozhodovat v prospěch těch žalobců, v prospěch těch investorů. Liší se to podle toho, podle jakého smluvního režimu postupují, ale v zásadě lze říci, že jednu třetinu případů vyhrajou ti žalobci. V jedné třetině případů dojde k mimosoudnímu vyrovnání, což v podstatě znamená, že stát ustoupí ještě předtím, než vůbec nějaký spor prohraje a zaplatí nějakou náhradu tomu žalobci a asi v jednom třetině případů není ta žaloba uznána za důvodnou. Bohužel i v tomto případu klasicky stát stále platí své soudní výlohy, které jdou opravdu do neuvěřitelných výšin. I Česká republika si klasicky najímá ty nejdražší zahraniční, mezinárodní, anglosaské advokátní kanceláře, které si počítají tisíce dolarů za hodinu. A nefunguje tam to, co známe třeba z českého občanského řízení, že ten, kdo prohraje, platí celé náhrady. Takhle to bohužel nefunguje. Určitě, ta podobnost tam je. Plus ti arbitři jsou motivováni k tomu, aby rozhodovali ve prospěch investorů, ve prospěch žalobců, kvůli prosté logice. Ten investor se rozhoduje, zda ten svůj spor přenese na tuhle úroveň nebo nikoliv. A samozřejmě přitom zvažuje, jakou má šanci na úspěch. Čím větší je šance, že uspěje s tou svojí žalobou na odškodnění, že chce po státu 100 milionů dolarů, miliardu dolarů, tím je větší šance, že z toho budou mít příjmy právě ti rozhodci, kteří jsou placeni od případu. Pokud by nerozhodovali v zájmu investorů, nebo těch případů, kdy rozhodnou v zájmu investorů, by bylo jen málo, měli by málo práce, vydělávali by málo peněz. Ta logika je tam poměrně jasná. O čem ty žaloby jsou? Většinou ti investoři si stěžují na porušení poměrně vágních principů, jako je porušení rovného zacházení, přístupu ke spravedlnosti, spravedlivého očekávání, nepřímého vyvlastnění a podobně. Přičemž porušení tohoto principu naroubují na nějakou reálnou situaci, což může být přijetí nové legislativy, což může být správní rozhodnutí, rozhodnutí třeba o povolení či nepovolení těžby, rozhodnutí o udělení pokuty, rozhodnutí o tom, že musí být učiněna určitá opatření z důvodu ochrany přírody a podobně. Zajímavé je, že asi třetina případů globálně se týká těžby. Je to ostatně i případ Rumunska, který jsi tady zmiňoval, na Slovensku je podobný případ, velmi typické je to třeba pro státy Latinské Ameriky, Ekvádor a podobně, které jsou žalovány kvůli tomu, že třeba nakonec z důvodu odporu obyvatel a obav o životní prostředí neudělí potřebné povolení. Tak, o tom jsem povídal, ale ještě jsem určitě neřekl všechno. Tak, teď se asi zaměřím více na Českou republiku a region střední a východní Evropy. Z 11 států
Evropské unie, které můžeme počítat mezi střední a východní Evropu, jsou to nové členské státy, jich 9 má v současnosti bilaterální investiční dohodu se Spojenými státy, jediné 2, které ji nemají, jsou Maďarsko a Slovinsko. To je hned zajímavé, že často se argumentuje, že tyhle dohody jsou důležité proto, aby byli investoři motivováni investici uskutečnit, aby neměli strach, že ta jejich investice bude znehodnocena, že bude znárodněna. No, ale tipněte si, který stát ze střední a východní Evropy, do kterého plynulo v posledních 10 letech nejvíce amerických investic. Bylo to právě Maďarsko, které jako jedno právě z těch 2, teda Maďarsko a Slovensko nemají, ostatních 9 má takovou dohodu s Amerikou. A to dokonce více investic než třeba do 4x většího Polska, které naopak bilaterální dohodu má. Ono ostatně nikdy nebylo empiricky prokázáno, že investoři se rozhodují podle toho, zda tam je nějaká klauzule investiční arbitráže. Nikdy nebylo prokázáno, že státy, které přistupují na takové dohody, tak získávají více zahraničních investic. Naopak, v poslední, řekněme, dekádě můžeme sledovat poměrně zajímavý globální trend, kdy například Jihoafrická republika vypovídá takové smlouvy s investičními arbitrážemi. Brazílie odmítá uzavírat podobné dohody. Už dokonce vyjednané dohody nakonec se rozhodla neratifikovat. A takových zemí, řekl bych, prudce se rozvíjejících a sebevědomých zemí, které nechcou na toto přistupovat, je čím dál více. Což dosti narušuje jeden z argumentů, který se často objevuje, že investiční arbitráž je nějaká nezbytnost, že to mají všichni, že to tak musí být, že je v tom dokonce snad nějaká budoucnost. Česká republika má v současnosti podepsaných několik desítek takových bilaterálních investičních dohod. Velká část z nich byla podepsána právě v 90. letech a z dosti nevýhodné pozice a v takovém nadšení, že jako to bude prostě super takovou dohodu podepsat. Máme poměrně hodně těch dohod i ze státy Evropské unie, ovšem teď Česká republika se snaží tyto dohody ze státy Evropské unie vypovědět. Ostatně i Evropská komise dochází k závěru, že by to mohlo být v rozporu s evropskou legislativou, aby jednotlivé státy Evropské unie mezi sebou měly takovéto dohody. Česká republika patří mezi nejžalovanější státy na světě. Například v roce 2013 byla třetí nejžalovanější zemí na světě a nejžalovanější zemí v Evropě. Prohrála už v investičních arbitrážích desítky miliard korun a nepodařilo se mi získat například přesnou informaci, kolik Česká republika zaplatila v mimosoudních vyrovnáních, ale Česká republika platí hodně a často v mimosoudních vyrovnáních. Ostatně Česká republika platí vždy. Na mezinárodní scéně lze občas zaznamenat případy, kdy nějaký stát se jako zasekne, řekne, že to rozhodnutí toho investičního tribunálu bylo zcela nespravedlivé, že to platit nebude. Česká republika je v tomto naprosto spolehlivá. Jakmile se objeví rozhodčí nález, že má zaplatit několik stovek milionů nebo miliard, nedělá žádné caviky a posílá. Což je poměrně pěkný příklad asi privatizace zisků a socializace ztrát. No, tak asi prvně by to chtělo firmu na Kypru založit a potom by to šlo s Kyprem a Česká republika právě také bilaterální investiční dohodu. Proponenti TTIP, podporovatelé, Ministerstvo průmyslu a obchodu to často říká, tady v Česku říkají, že my máme teďka špatnou dohodu se Spojenými státy, ale když uzavřeme TTIP, tak si polepšíme, že ta TTIP bude mít nějaké lepší podmínky. Ovšem, jelikož naprosto nevíme, jak nakonec bude vypadat ta klauzule, pokud tam vůbec bude v TTIP o investičních arbitrážích, tak je to naprosto jenom zbožné přání. Nezakládá se to vůbec na žádném relevantním argumentu nebo na nějaké textaci. Plus, v současnosti má Česká republika pravomoc vypovědět tuto dohodu se Spojenými státy. Bohužel ten mechanismus výpovědní je poněkud nepraktický. Rok je tam ta výpovědní lhůta, ale pak je tam na 10 let survival clause, která znamená, že vlastně
ty investiční arbitráže budou fungovat nebo mohou fungovat ještě 10 let po vypovězení té dohody. Anebo můžeme znovu vyjednat takovou dohodu se Spojenými státy. V okamžiku, kdyby byla na evropské úrovni přijata dohoda TTIP, Česká republika s tím nemůže udělat v budoucnu vůbec nic. Ta dohoda by byla pravděpodobně věčná, nebo minimálně dokud by trvala Evropská unie, nebo řekněme v horizontu našich životů, a nemohli bychom naprosto rozhodovat, zda chceme být součástí takových mechanismů nebo nikoliv. Něco podobného ostatně platí i pro dohodu CETA. Nedávno, jak tady také bylo zmíněno, eurokomisařka Malmströmová, eurokomisařka pro vnější obchod a její tým přišli s návrhem reformy ISDS. Ten návrh nebo ta reforma je spíše procedurální, do určité míry až estetická. Řeší jmenování soudců, řeší možnost odvolání, řeší některé náležitosti žaloby, ale v podstatě nijak nemění samotný smysl a samotný princip celé té investiční arbitráže. To znamená, že zahraniční korporace má privilegované právo vymáhat na státu velká odškodnění. Do tohodle práva by těmi procedurálními změnami nebylo nikterak zasaženo. A hlavně problém je, že je velmi nejisté, zda i takový krotký reformní návrh je vůbec prosaditelný, protože všechny hlasy z USA, hlasy lobbystů, hlasy vyjednavačů, obchodních komor odmítají takovou reformu. Dokonce i evropský velký biznis je proti takovéhle reformě. Takže je to poměrně nepravděpodobné. Asi by ještě nemělo zapadnout, že region střední a východní Evropy je globálně nejžalovanější region v mechanismu investičních arbitráží. Žalovanější než jakékoliv jiné, řekněme, společenství států. Už se blížím k závěru, jak dlouho mluvím. Ačkoliv investiční arbitráže jsou určitě důležitou a zcela oprávněně kritizovanou součástí TTIP a je správně, že je kritizujeme, možná i správně, že na tom stavíme své kampaně, a přesto si myslím, že bychom si ze strategického hlediska měli dát pozor na jednu věc. Ty investiční arbitráže nejsou jádrem TTIP. Jádrem TTIP je mnohem víc to, o čem mluvila Petra, nebo obecně zblížení těch pravidel, těch evropských a amerických pravidel pod kuratelou velkého průmyslu, pod kuratelou lobby. A ještě k tomu samozřejmě pod ideologií toho, že obchod za každou cenu je vždy dobrý. Riziko je, že nesmíme vnímat jako absolutní vítězství, pokud by investiční arbitráže z TTIP vypadly, že potom by to byla nějak výrazně lepší dohoda a že taková dohoda by potom měla být přijata, protože velká většina negativních aspektů TTIP, o kterých se tady dneska mluvilo, nestojí a nepadají s investičními arbitrážemi, ale padají s jinými kapitolami té dohody. Byť samozřejmě investiční arbitráže, kromě toho, že stát fakticky prohraje ty peníze, tak mají ještě jeden zcela zásadní efekt, který tady také zazněl, chilling nebo cooling efekt. To znamená, pořád se vznáší ve vzduchu hrozba arbitráže. V podstatě jakékoliv správní rozhodnutí, jakýkoliv legislativní krok může být napaden, stát může být odsouzen k velkému odškodnění. Bývalý seniorní úředník kanadského ministerstva životního prostředí, přičemž Kanada vlastně je v režimu té severoamerické dohody NAFTA se Spojenými státy, tak ten říkal, že vždy, když na ministerstvu připravovali nějakou novou environmentální legislativu, tak jim začaly chodit dopisy z nejdražších newyorských a washingtonských advokátních kanceláří, vyhrožujících, že tohle poškodí prostě americké investory a že to jim teda jako nedarujou a ať do toho raději nejdou. Je to zde pořád přítomno, známe to ostatně v České republice. Debata o regulaci hazardu ve veřejném zájmu neustále tam jako
zní ten argument, popoženujeme vás k arbitráži, což se nakonec ostatně stalo. Ivo Valenta, což samozřejmě je zahraniční investor, protože přes nějakou síť firem na Kypru má registrovaný ten svůj biznis, tak žaluje v současnosti český stát. Tak, to je k tomu tématu všechno a třeba ještě něco probereme v diskuzi. Díky.